Tak, tady je město. To jsou herci, červení jsou. Rodiče? Červení jsou rodiče, a modří jsou děti. Tohle je školka, to už jdou děti do školky. Tohle je bazén, strašně hluboký, kolotoč, domek, odpadkový koš a závodní dráha. Tam jde. A mě ptají, kde tam jde. Tudy. Otevíráme školku. Tohle jsou kostky na King Kong. Hru, park. No tady tuto. Děti tam nějak bláznili ve školce, tady, kdy je skladiště těch odpadků z toho koše. Tohle. Tak. Podívejte, jak je ta kuličková dráha. Oni nejsou. Já jsem v cíli. Tyhle vyhráli a tam ti prohráli. Takže se zvětšuje koš. A je jako nový. Bude teďka strašně velký za 3, 2. Tak tohle je už nejvyšší zvýšení. Jinak to nejde. Všimli jste si, jak se to úplně změnilo. Vyhodili tam posmrkané papíry. Děti, dneska jdeme do bazénu. A i rodiče. Dneska to má 32 stupňů. Oni tak zbláznili. Oni dneska mají zbláznit týden. Zase už nám zbořili koupaliště, zbořili nám i školku. Já nevím, co s nima mám dělat. Děti, pojďte se koupat do studeného malého bazénku. Ale je příjemná, není studená. Tam je hrozně teplá a tam je příjemná. Tady jsou výřivky. Výřivky jsou tady v těch dírkách. A v každé dírce musí být jedno. Pyramidka. Bába, bída. Já nechci do bazénu, Ne, to tak. Oni zbořili všechny tyto, oni zbláznili. Oni to všechno zase zbořili. Tohle, tamto. Oni všechno zbořili. Máme zbořené to a ještě školku. Děti, už nic nebořte, nebo se na vás vyprdnu. No tak už jeďte, děti, někam. Teď vám nic nebudu nabízet. Tohle se nikdy nesmí zbortit, kož nesmí a to taky nesmí ten dům. Jinak všechno se může zbortit, kromě domku, dráhy a koše. Tohle klidně si zbořte celé. Ale ne to! To je dům pro všechny! Tam nesmí. Ale teď vypadá úplně hezky, lepší. A teď bořte tohle, to už je strašně staré, a i ten bazén. Ale školku nechte furt být. Děti, školka.
vás naučím, jak se řekne b. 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 A, super, jenom řekněte a řekněte a. A. Špatně, a jenom. A. Super, a řekněte mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. A co? Já, ty, ty, já. Správně. Bla. Bla. Správně. Můžete jít ven ze školky. Běžte do domečku spinkat. A jo, zítra pro vás tu máme překvapení, ona tam bydlí ve školce. Že je paní učitelka. Tohle jsou já, YouTube. A to je Kuba. Ty jsi Kuba, že? Já. Kubi, ty jsi Kuba, že? Ano. Kuba Jančár, já Vojta Jančár.